žticích počítačové tiskárny a golfových holí rozbíjejících staré televizory. Kalifornská psychoterapeutka Jessica Badeová se tu totiž rozhodla pomáhat vystresovaným lidem i mimo svou ordinaci a otevřela pro ně speciální místnost v steku. Tam si všichni mohou veškeré své frustrace doslova vybít. Toto je první a jediná místnost v steku v Kalifornii, která je zároveň i terapeutická. Místnost v steku vznikla na konci roku 2019. Následná pandemie koronaviru pak způsobila její časté využívání. Většina klientů se ale ze začátku rozbíjet věci zdráhá. Když vejdou dovnitř, hodně lidí je úplně ohromeno tím, že opravdu smějí rozbíjet věci, bez toho, že by byli potrestáni. Hodně zákazníků se sem vrací opakovaně. Vybíjení vsteku tímto způsobem jim prý velmi svědčí. Teenageři už tak dlouho nechodili do školy. Teď říkají, že ani netuší, jestli se tam vůbec někdy vrátí. Hodně s tím bojují. Přišla jsem o poslední ročník ve škole, tak jsem přišla něco rozbít. Je to zároveň velmi zdravé. Nepodporují to jako něco, co by měli dělat pravidelně, ale zjišťují, že když lidé přicházejí a dokážou rozbít talíře, jsou tak schopni odstranit svou frustraci a hněv. Cítím se přitom dobře, jen tak něco rozbíjet. Pro mě jako pro matku to je skvělé. Mohu něco takového dělat se svým synem. V poslední době jsme vnímali spoustu věcí podobně. Jessica Badeová říká, že místnosti v steku lze použít pro všechny druhy napětí, které prožíváme v našich moderních životech. Je tu souvislost s covidem, ale také se stresem kvůli práci. Myslím, že i naše politické prostředí také vůbec nepomáhá. Zákazník Josh Elohim si místnost v steku tak oblíbil, že sem vodí svou manželku Michelle na rande. Je skvělé mít možnost se takhle uvolnit, především v těchto časech, které nikdo z nás nikdy nezažil. Jsme vděční za to, že sem můžeme přijít, rozbíjet věci a uvolnit tak nahromaděné napětí, aniž bychom museli do vězení. Jejich revírem jsou tokijské ulice. Vesměs nemají nepřátele, jen fanoušky, kterými jsou především muži.